Druhá větší pražská tramvajová výluka v roce 2021 proběhla tady na Klárově a v Chodkově ulici. Tramvaje nejezdily mezi Malostranskou a Chodkovými sady. To je tedy ani ne kilometr dlouhý úsek, jeho součástí není jediná zastávka, ale i přesto nám tato na první pohled nenápadná výluka s linkovým vedením pěkně zamávala. Proč? Protože touto ulicí jezdí hned 5 tramvajových linek, rozhodně se nejedná o žádnou periferní nebo koncovou trať a zároveň za ní nenajdeme žádnou vhodnou objížďku. Linky 20 a 22 byly proto ukončeny již na Malostranské polookružním objezdem přes zastávku Právnická fakulta a linka 2 se pak rovnou zrušila. Linka 12 jezdila do Holešovic místo přes Letnou jižní cestou po nábřeží Edvarda Beneše a linka 18 spolu s noční linkou 97 jezdila na Prahu 6 jako jediná i během výluky a to rovněž po nábřeží Edvarda Beneše a poté přes Štrosmajerovo náměstí a přes Letnou zpátky. Díky tomuto řešení nás na Praze 6 mohly vozit hned 3 náhradní tramvajové linky. Ze Špejcharu přes Vítězné náměstí na Divokou Šárku vyjela linka 30, linka 32 spojovala Vypich, Pražský hrad, Hradčanskou a Petřiny a třetí náhradní linkou pak byla 35, kde jako na jediné jezdily soupravy, respektive článkové tramvaje. Ta jezdila z Bílé hory přes Brusnici a Hradčanskou na Špejchar. Poslední, o něco méně nápadnou změnou, pak bylo posílení linky 21, která mezi Radlickou a nádražím Braník jezdila v pracovní dny i mimo špičku. Zavádět náhradní dopravu ve vyloučeném úseku bylo zbytečné a navíc ke zdejším parametrům taky téměř nemožné. Cestující tak byli odkázáni na metro, které v tomto úseku bylo nejlepší a zároveň zcela dostačující alternativu, anebo při troše štěstí mohli narazit na nějaké z těchto zaparkovaných sdílených kol, které jim mohlo skvěle posloužit zejména při cestě dolů na Malou Stranu. Za zmínku pak určitě stojí i tato náhradní zastávka Malostranská, která byla zřízena v Letenské ulici a mohly tady tak stavět linky 20 a 22 i za jednosměrným objezdem. A cože se tady vlastně dělo? Hlavní částí oprav bylo předláždění celé tratě, neboť koleje jsou zde položeny mezi žulovými kostkami. Dále pak výměna 2,4 km kolejnic, které byly na hranici životnosti. A jako poslední výraznější opravu zmíníme servis mazacího zařízení v oblouku vělením příkopu. Dělníci si tuto trať berou do parády poměrně často a není se čemu divit. Ona je totiž v řadě věcí specifická. Předně tento již zmiňovaný oblouk. Ten se logicky velmi rychle opotřebovává a tak je nutné věnovat mu zvýšenou péči. Dalším důvodem je pak výškový profil tratě. Překonává totiž velmi vysoké převýšení na relativně krátkém úseku a koleje jsou tady také proto náchylné k rychlejšímu opotřebení. Tato výluka měla trvat přibližně 25 dní, konkrétně do 25. února. S čím ale dopravní podnik zřejmě nepočítal je, že v zimě bude zima. A teploty se třeba ani nemusí dostat nad nulu. Letos tomu tak bylo dokonce 10 dní v kuse a právě těchto 10 dní zapříčinilo, že se výluka musela prodloužit až do 5.3., neboť některé činnosti, jako je třeba svařování kolejnic, je žádoucí provádět za teplot vyšších než 0 stupňů. Jelikož Chodkova ulice nepatří mezi ty nejširší, byla během výluky pro auta zjednosměrněna. Mohlo se tudy tak jezdit pouze směrem nahoru na Hradčany. V opačném směru měli řidiči využít asi kilometr vzdálený Letenský tunel. Nyní ještě jedna zajímavost. Kvůli zrušení linky 2 se změnilo vypravování vozidel z vozovny Střešovice. Tam nově dostali jedno pořadí na lince 30, kde jezdily solovozy, a jednu na lince 18, kde jezdily soupravy.
A právě protože tam jezdili soupravy, tak Vandalové vyhodnotili tuto šanci jako skvělou možnost zanechat část svého umění na historických vozech. Takže se během výluky vypravení změnilo z linky 18 na linku 32, respektive 35 o víkendech, ale ještě předtím jezdil vždy ve druhém voze na lince 18 po dobu několika dní průvodčí z vozovny Střešovice, který hlídal, aby tramvaj nikdo nic neprovedl. Co říci závěrem? Výlukové řešení, které bylo zvoleno, je relativně dobré, ono vlastně o moc lepší ani jakoliv jiné být nemohlo. Co je určitě zajímavé, je, že byla výluka prodloužena o více než třetinu její celkové délky. To se u dopravního podniku nestává často. Tak schválně, jak si povede v dalších letošních výlukách.